Deňka Hesse, Dalimila Klapku Jana Schánilce a Libora Terše. Ve francouzském animovaném filmu Asterix a Galové. Scénář animace výprava kamera. Roku 50 před Kristem dobyl Julius Caesar v čele římských legií po dlouhém a urputném boji zemi Galů. V čele galského odboje stál mladý a odvážný Vercingetorix, ale nakonec byl nucen složit zbraně k Cezarovým nohám. Je historickým faktem, že si Cezar podrobil celou Galii, ale má to háček. Existuje ještě jedna oblast obklopená tábory římského vojska, která dosud vítězně vzdoruje dobyvatelům. A právě tady v této osadě potkáme našeho hrdinu. Je to chrabrý válečník Asterix. Heleme se, tady zrovna přichází. Vydává se na lov oblíbených kanců. Doufám, že se brzy vrátíš. Ano, přijdu k obědu. Čichám, že jsou tady Římani. Co to bylo? Patrně zase ti Galové. Okupace Galie zřejmě nebyla pro Římany procházkou růžovým sadem. V táboře Petit Bonu zatím jejich velitel Gaius Bonus přemýšlí ve svém stanu. Ave Gaie Bone! Lídka se vrátila! Ave Julie Pompilie! Půjdu se na ně podívat. Ave Gaie Bone! Ujoviše, co se stalo, chlapi? Zaútočila na vás mnohonásobná přesila? No, mnohonásobná. Mnohonásobná to zrovna ne. A byl prosím jeden. A k tomu takhle malinký? Ujoviše, v čem spočívá tajemství hrozné síly Galů? Tak co, Asterixi, stalo se něco zvláštního? Ani ne. Totiž jo, skolil jsem 4 Římany. Jenom 4? Poslyš, Obelixi, nedáš si pečeného kance? Přijdu hned, jen co dodám 2 menhiry. Mňam, mňam, pečený kanec. Ha. Ty Římani se museli tvářit. Ha. Určitě zahájí novou ofenzivu.
pokud nám bude panoramik svařit zázračný elixír, ať zahajujou. Myslím, že mám dneska dostat svoji dávku. Pojďme se podívat za druidem. Jdeme, Obelixi. Ale Asterixi, vždyť jsem ještě nedojet. Slyšíš ho? Zrovna osekává jmelí svým zlatým kosířem. Panoramixi, druide! Co se děje, panoramixi? Nenechal jsi mě. Řízl jsem si do prstu svým kosíře. Promiň, panoramixi, ale dnes mám dostat porci elixíru. Psst, nekřič, to je tajemství, pojď se mnou. Ať mocný Tutatis požehná druidovu dílu. Ať tento elixír 10x zvětší tou sílu. Z čeho se ten tvůj elixír vlastně dělá, o druide? Ten tajný recept pochází z šerého dávno věku a předává se pouze z druidských úst do druidských uší. Mohu ti jen říci, že je v něm jmelí a hubr. Ten hubr není moc nutný, ale dodává tomu šmak. Smím taky ochutnat? Ne, ne, Obelixi, ne. Víš dobře, že jsi jako mimino spadl do kotle. U tebe jsou účinky elixíru trvalé, ty nesmíš. Měl bys si zned vyzkoušet, jak to působí, Asterixi? Jo, už letím. Římani dostanou na frak, už teď je lituju. Podívejme se zatím, co Římané chystají. Obléháme ty gali už léta a oni se nám smějí. Když stačí jeden na čtyři, tak to už fér není. Dělají z nás hlupáky. Musíme odhalit tajemství jejich síly. Máš pravdu, Marku Sakape. Potřebuji dobrovolníka, který k ním půjde na zvěry. Protože zájemců je mnoho, vybereme dobrovolníka metodou chybí nám židle. Je to stará hra, jejíž vtip spočívá v tom, že je o jednu židli méně, než jaký je počet legionářů. A když hudba smlkne... Je to Caligula minus! Je to Caligula minus! Ne, já tam nejdu. Cezar tě odmění, minusy! Já nikam nejdu. Jestli nepůjdeš, předhodím tě lvům! No, když chceš, půjdu. Namaskujte ho za gala! A mezi tím v osadě galů... Ať je Abrara končí! Ať je Abrara končí! Ať je Abrara končí! Římané nás nechali už pěkně dlouho na pokoji. To je špatné znamení. Musíme je vyprovokovat. Nezapomeňte se posílit elixírem! Ači náčelník Abrara Kurcix! Hurá! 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 Náčelníku! Náčelníku! Co je, Obelixi? Nechtějí mi dát floknout elixíru. To není spravedlivé. Cítím se tak slabý. Ty a slabý? Pro pána, snad se Bart nechystá zpívat. Zahrají vám na kuráž, drazí spoluobčané. Barbaři. Vůbec si necení mého umění. Caligula minus je připraven, pane.
Podívám se na něj. Spoutejte ho! Odvedou tě do lesa u galské osady. Až tě galové spatří, hned tě osvobodí a tak se dostaneš mezi ně a poznáš tajemství jejich síly. No, co tomu říkáš? Že, upřímně řečeno, nic moc nechápu. Okamžitě na cestu! Mírně se trochu, pomalu, já nejsem zajatec, já jsem Říman, proč mi tak vlečeš? Já jsem Říman, já jsem věrný, Chtěl bych si říct pěknou rovačku. Já taky, ale s tím nepočítej. Po každý prohraný rvačce jsou Římani moc a moc opatrný. Tiše. Co je? Křičí řetězy? A někdo naříká. Rychle na strom. Jak dlouho ještě půjdeme, Markusa Kape? Buď ticha. Caligulo, ty budeš jediný, koho galové ušetří. Doufejme. Už jdou. A vedou galského vězně. Zachráníme ho. Cítím líp. Pojď tě trochu skřísit a budem pokračovat. Ne, půjdeme, už je pozdě. Tak pohoď, Mrňousku. Poslání je splněno. Teď ho zbavíme těch pout. A jak, když na to nemáte nástroje? Nástroje, to jsme my. Kdo vlastně jsi? Já jsem Kali Glimix a jsem z Lutécie. Tam přece Římani z Gali uzavřeli mír. Jenže oni mě vinou mého bystrého zjevu považují za špiona. Ty Římani jsou snad praštěný, ty a špion. Hrdinný oddíl vedený Markem Sakapem se šťastně vrátil do tábora Petitbonu. Ave, galové přišli, viděli a unesli násilím Caligulu Minuse. Konečně jsme zvítězili. Doufáme, že se Caligula Minus také vrátí zpátek celý. To doufám taky. Nebo ho rozsekám na takový kousky. A hodíš jelvům? Chudáček Minus. Blížíme se k naší osadě. Tam budeš v bezpečí, Caligly Minixy. Tam jsou jen galové. Už jsme tady. Hej, Asterix a Obelix někoho vedou. Kdo to může být? Počkej, představíme tě náčelníkovi. Kde jsou Římani? Já chci Římany! Dejte mi Římany! A jsme tady.
Buď u nás vítán, bratře, a chovej se tu jako doma. Ale, děkuji. Já ti zanotuji píseň na uvítanou. Projdi se předvečeří po osadě. Jo. Musím se podívat, jak tady zpracovávají kov. Ten kámen. Už se nese, kamaráde. Jsou vážně hrozně silní. V tom budou určitě nějaké čáry. Kaligli, Minixi. Hej, pojď večeři. Máme kance. Pečení. V čem je tajemství vaší ohromné síly? Jo, to je tajemství. Proč nejíš ten kanestí vystydne? Proč mi to tajemství nechcete říct? Je to tajemství. Když my galové k sobě nebudeme upřímní, tak kam to povede? Být tak silný jako vy, prošel bych římskými liniemi a mohl bych se dostat domů, do Lutecie. Co teď? No, pustíme se do jeho porce. Moje rodina mě jistě oplakává. No, podíváme se po druidovi. Panoramixi! Panoramixi! Ahoj! Co zase chceš, Asterixi? Já nic. To tady Kaligli Minix by rád znal tajemství naší síly. Vyloučeno! To je absolutně vyloučeno! Ale já musím domů, musím do práce. A co vlastně děláš? No, jsem průvodce. Provádím barbary, co přijedou jako turisti. Ponoční Lutéci. Ne, rozhodně ne! Dobře, chápu, nepomůžete mi. Vracím se do Lutécie a až mě Rýma nepředhojí lvům, budu hrvát při každém kousnutí. Za tohle může druhýt Panoramix. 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 Tak dobrá, jak chceš. Hej, vrať se, Kaligli Minixi. Vrať se, Kaligli Minixi, slyšíš? Vrať se. Svěříme ti tedy naše tajemství a dáme ti ochutnat zázračný elixír. Vaše tajemství se pije? Zavolej sem ostatní, Asterixi. Pojďte se napít elixíru! Pojďte se napít elixíru! Pojďte se napít elixíru! Napít elixíru! Pojďte se napít elixíru! Napít elixíru! Napít elixíru! Elixír! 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 Jedna dávka elixíru ti dodá sílu, aby ses šťastně vrátil do Lutérie. Ale jeho účinky zas brzy pominou. Chutná to jako výborný bujon. Ano, ano, používám nejrůznější příchutí. Bílá rybí polévka, sírová omeleta, kachna na pomerančích, koláč s mandlemi nebo banánem.
Ale já necítím nic zvláštního. Proč neskusíš zvednout ten kámen? Protože to nesvedu. Víš co, kamaráde? Musíš si dát lepší pozor. Co se teď bude dít? Bude se tančit. Zahajuj válečný tanec! Na místa! Teď krok vpravo. A teď doleva. Levá řada kupředu, pravá dozadu. A teď si podejte pravou ruku. Zatahej partnera za knír. Cože? To jsou sundavací kníry, to je teď v Lutéci velká móda. Ty nejsi Gál, ty jsi římský špion. To je zbytečné, Asterixy. Napil se před chvílí elixíru. Tvoj elixír ho nechá utéct. Při mém zlatém kosíři. Ty jsi přece chtěl, abych mu dal napít. A nechme toho. Moc se nedozvěděl a účinek elixíru brzy zmizí. Stůj, nebo! Ave Gaibune, znám tajemství síly galů, zázračný elixír. No a kde ho máš? Tady. Výborně, Caligula Minusi. Chci vidět, jak ten zázračný elixír funguje. Do nich! Do nich? Jako jsem do nich? Do nás, ten chudinka. Při samém Jupiter, to bych tedy moc rád viděl. Hotovo. Báječné, zázračné. Škoda, že ten elixír nemáme, abychom zjistili, z čeho je udělaný. No to nemáme. Stačí ho rozpárat, Gaibune, jako králíka. To si zkus, schválně, kdo si na mě troufne? Má to něco do sebe, jenže Caligula Minus odmítá spolupracovat. Tak si zkuste na mě vsáhnout. A jak dlouho elixír působí? Jak dlouho? To nevím. Dobrá, zvedni ten kámen. Dle rozkazu. Výborně. Už se nehýbej. Až ten kámen bude pro tebe moc těžký, bude to znamenat, že účinek elixíru už pominul. Mnohem později. Thank you.
už se necítíš tak silný, co? Bohužel ne. Kdybych získal recept na ten elixír, mohl bych se stát císařem místo Cezara. Ponechme Gaia Bona jeho snům a vraťme se k našim galům. Půjdu teď do lesa natrhat jmelí. Nemám nic s tebou. Ne, Asterixi. Zůstaň zde a ochraňuj osadu. Tvá síla pochází z mého elixíru. Ale svou inteligenci si dostal do vínku při narození. Ostatně hned jsem zpátky. Tak jo, dobrá. Gaia Bone, máme toho druida. Bravo, tu je Oktope. Za odměnu dostaneš ode mě opušťák do Říma a lístek do cirkusu. Sláva, já půjdu do cirkusu. Juhu. Druide, prozrať mi své tajemství. Tajemství? Nebuď směšný. Přinuťte ho mluvit. Odveďte ho na mučení. Ještě rád promluví. Tak co? Myslím, že nejednáš fér. Celé hodiny tě mučíme a nikam to nevede. Ale ano, aspoň se nenudím. Druide, prozraď mi recept a já z tebe udělám mocného muže. Ne. Dám ti spoustu peněz. Dám ti všechno, co bys si přál. Ne. Magické schopnosti toho druida jsou na mě příliš silné. Je to paličák, starý paličák, to je. Co se děje, Asterixi? Vypadáš ustaraně. Druid odešel do lesa najmelý a dlouho se nevrací. Půjdu ho hledat. Dej si pozor, Asterixi, už dlouho si nepil elixír. Ha, věřím ve svou inteligenci. Panoramixi! Druide, kde jsi? Panoramixi! Haló? Panoramixi! Panoramixi! Křížem, krážem, celou zem, jedu se svým povozem. Jsem obchodník s dobytkem, až prodám své věrné voly, kdo potáhne fůru moji, jak pak to teď udělám, když se těch svých volů vzdám, abych táhl svou fůru sám. Každý týden sám a sám na cesty se vydávám, až prodám poslední kus, kdo potáhne ten můj vůz. Já obchodník s dobytkem, pořád jezdím tam a sem. Když se však svých volů vzdám, musím táhnout svůj vůz sám. Nač ty chmury, příteli? Udělej to naopak. Naopak? Udač si prodej vůz. Cože? Prodej ten vůz a vrať se domů s voly. To je nápad, ty jsi ale hlava. Skvělé vozy prodávám a volky si nechám sám, protože... Dost, to stačí. Poslyš, neviděl jsi druida, jak tu trhá jmelí? Ne, potkal jsem jednoho, ale toho nesli v síti.
a ty legionáři povídali, že jdou do Petitbonu. Cože? Musíš mě tam okamžitě odvíst. A když já nejedu tím směrem... Právě u Římanů v Petitbonu prodáš ten vůz 1-2. Mám štěstí, že jsem tě potkal. A Petitbonum, jako na dlaní. Proč se schováváš? Chci pafnout na své římské přátele. Ty jsi ale veselá kopa. Hloupost toho kopce je přímo fascinující. Stůj! Ukaž, co přivážíš ve voze, kupče. Nic. Ujoviše! Ty se mi směješ? Co se tu děje, Gracchus Sextilie? Ten kupec se mi vysmívá, Claudia Quintilie. Pusť ho dovnitř, já ho znám. Není nebezpečný. Ten hlupák má nám všechno spackál. Tak jsme v táboře, kdy už na ně vybavneš? Když už se stmívá, počkám radši do rána, bude to lepší. To jistě. Musím vypátrat, kde je Druid. Půjdu tudy. Lehni si a ješ. O Marku Sakape, má věrná pravá ruko. Promluvíme si. S radostí, vznešený Gáje Bone. Musíme z toho druida dostat tajemství elixíru, rozumíš? A potom budeme nepřemožitelní. Potáhneme do Říma a zaujmeme místo velkého Cezara. Julia? Cezara? Správně. Julia. A my dva vytvoříme spolu triumvirát. Teď ho potřebuju. Ale pak budu ten triumvirát? Jen já sám! Vzím je dám Gája předhodit lvům a potom se sám stanu císařem. To bylo sice zajímavé, ale nedozvěděl jsem se, kde je Panoramix, náš druid. Ava, bude jistě v tom střeženém stanu. Pardon, pánové, tu si pro svého přítele, druida. Nepouštěj ho ven, je to ten zuřivý gál? Dobro, poslí. Jo, dělej. Asterix. Jak je ti? Přeskočilo ti? Asterixi, proč jsi sem přišel? Proč lezeš do jámy lvové? Letej, letej!
Vždyť víš, že Římané nic nesvedou proti mým zázračným schopnostem. No právě. Pobavíme se na jejich účet. Mám pár nápadů. Veliteli, veliteli! Veliteli, veliteli! Ave Gaebone! Co chceš? Zajali jsme jednoho gala, je ve stanu, tam jak je ten druid. Ale potřebujeme posilu, aby nám ptáčkové neulítli. Výborně, ujoviše. Vyhlašte poplach! Jinak dám svým legionářům rozkaz k útoku. Já doufám, že se vzdají. To čekání mě zabije. Svou zbraň tvým nohám, jako můj náčelník Vercingetorix nohám Cezarovým. Prosím, já se vzdávám, nechci ztrácet čas. Chopte se ho, ničemové, nebo vás dám předhodit lvům. Lvům? Řekl předhodit lvům? To myslel vážně? Se k nám do tábora nějaký gal. To je pěkný lhář, slíbil mi, že na ně vybavne, až se probudím. To od něj není fér. Slíbil mi to. To není fér. Ty jsi nechtěl mluvit, druide, ale doufám, že zítra bude tvůj přítel na mučidlech mnohem sdílnější. Nemám poněti, jak mě budou chtít vyslýchat, jaký fígle si na mě vymyslí. Gaius Bonus chce s váma mluvit. Tajemství zázračného elixíru. Já? Ne. Tak naposled, druide. Vydej mi ten recept, nebo dám tvého přítele mučit. Nezastrašíš mě, Římané. Plně důvěřuji statečnosti svého přítele Asterixe. Dobrá, uvidíme. Přivažte toho gala na mučičí stůl. Kde je Katův holomek? Tady jsem. Nádobíčko mám vždycky připravený. Vždycky po ruce. Thank you.
milování. Jo, neubližujte mi, prosím. Já už to nevydržím. Jo. Přestaňte. Pomoc. Ve jménu tutatise. Už dost. Nemohu dále snášet jeho nářek. Řeknu všechno. Holomku, přestaň. Smilování. Prosím. Ale pane, ještě jsem ani nezačal. Smilování, prosím, smilování. Dobrá, druhýde. Čekám na ten recept. Jinak bude Katu Holomek pokračovat. No dobře, uvařím ten elixír před tebou, ale potřebuji k tomu spoustu přísad, které si musím sám nazbírat v lese. Tyhle galové nic nevydržej. Dostaneš, co budeš potřebovat. Odveďte sebou druida a tebe si nechám jako rukojmí. Potřebuji hodně jmery, koření, nějaké kořínky a polní kvíti. Druhý se vrátil. Chce velký hrnec. A má ho mít. Teď špetku soli, trochu černého pepře a... pomalu vařit. Pomalu? Co pak by to nešlo rychle? Něco tam chybí. Jedna velmi důležitá přísada. Co? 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 Jahody. Jahody? V tuhle dobu? Pochopitelně to není snadné. Ale klidně můžeme počkat, až zas budou. Ne, hned! Okamžitě vyšleš posly. Jaký jahody? Jahody! Jahody! Asterixi, máš skvělé nápady. Poslat si teď pro jahody taky není k zahození. Tohle je dovolená na Cezaru fůčet. Kolik dní uplynulo, co poslové odešli, a já pořád marně čekám. Poselstvo se vrací, vznešený Gajebone. Konečně! Ave, Gajebone! Ave, stateční legionáři, tak co? Máte jahody? Ne, ne, pane. Žádné jahody jsme nenašli. A ztratili jsme tuli a oktopa. Tady jsem, vznešený Gajebone. Sehnal jsem ty zatracený jahody. Získal jsem je cestou od řeckého kupce a vyvážil je zlatem. Jsi skvělý! Odměním se ti. Dostaneš opušťák do Říma a lístek do cirkusu. Hurá, já jdu do cirkusu, juhu! Druhý den, tady máš jahody na svůj zázračný elixír. Co jim říkáš, Asterixi? Nezdají se mi čerstvé. Nejsou špatné. Změnil jsem svůj názor, jsou výborné. Ano, báječně se hodí do elixíru, pošli pro další košík. Začínám toho mít dost, já se z vás zblázním. Vy mě chcete zničit. No tak, neber si to tak. Já ti ten elixír uvařím. Nebreč, druido ho uvaří. Jasně, můžu ho klidně udělat i bez těch jahod, jenže nebude tak chutný. Škoda, jahody tomu dodají šma. No.
Je to hotové, ale má se to podávat teple. Já první. Ale kdo mi dokáže, že v elixíru není jed? Ujoviče. Budu rád, když mě necháš, abych ho ochutnal první. Ne. Je-li to pravý elixír, znásobil by tvou sílu. Stal by ses nepřemožitelným. Chci dobrovolníka. Nařizuji, aby se někdo z vás přihlásil dobrovolně. O, Gaje Bone, než dávat sásku život legionáře, měli bychom elixír vyzkoušet na obyčejném člověku. To je nápad. Hej, dobrý muži, pojď si. No, já? Jak se ti daří, příteli? Jsi spokojen? Ne, vůbec ne. Poradil mi, že prej tady prodám svůj vůz, ale nikdo ho nechce koupit a svý voli já potřebuju. Je to všechno jeho vina. Nechápu, co máš na mysli, ale ochutnej tohle. To tě uklidní. Ne, díky, já nepiju. Napíše! Co se na mě všichni takhle koukáte? Vy jste nikdy neviděli obchodníka pít? Ten nápoj z tebe udělal ohromného siláka. Proč? To se ti teda povedlo, zas novej fór, viď? To se teď ukáže. Udeš někoho. Ale nikdo mi nic neudělal. Chci dobrovolníka. Kdo se hlásí? Prosím o trochu nadšení, když požádám o dobrovolníka. Já to zkusím. Ty? No to je skvělý nápad. Dělej. Pusť se do něj. Dělej, praž ho. Do něj! Praž mu jí! Ujoviše, to je naprosto báječné. Neublížil ti? Myslím, že mi na hlavu spadlo nebe. No, jestli mě to už nepotřebujete, tak já zas půjdu. Obchoduju s dobytkem, projezdil jsem celou zem a když prodám své voli, srdce mě nezabolí. Ať slouží jinému pánu, nezabrání mi v mém plánu bez volského spřežení putovat dál po zemi. V zápasech se siláky, vydělám si zlatáky, dál mě cesta povede, dobře se mi povede. Až prodám svoje volky, budu mít i na holky. Svůj vůz můžu táhnout sám, když mám sílu jako trám. V tom nápoji muselo být něco kouzelného. Ojo. Přistupte! Pojďte se napít elixíru síly! Cesta do Říma je nám otevřena, o Marku Sakape. Cezarovi dny jsou sečteny. Ty druhý jde,
Zaznamenej písemně recept svého elixíru. Pak se obou musíme rychle zbavit. Bude to pro ně poučení. Souhlasím s tebou. Vyzkouším, jakou jsem získal sílu. Ještě to nezvládnu. Zkusím ten kámen. Nejde to. A co tenhle? Jsem silný! Jsem Superman! Učinili zázrak? To jo. Gajebone, zvednout tenhle kamínek není žádný zázrak. To je pravda. Vy jste mě podvedli, galové. Váš elixír neúčinkuje. Ale jo. Slyš, Gajebone, co kdybychom ty gali zlikvidovali? Proč předstupuješ přede mne neoholený? Římský legionář musí být oholený. To je pravda, ale římský centurion by měl jít příkladem. Ale počkej, co se to tu děje? Koukni se na ně! Co jste provedrují, jde? To je starý osvědčený recept na vlasovou vodu a má zázračné účinky. Vaše vousy a vaše vlasy porostou bez přestání zázračnou rychlostí. Dám vás oba popravit, jestli mi nedáte protilék. Když nás popravíš, kdo ten protilék vyrobí? Ovšem dnes už jsme unaveni. Ano, půjdeme si do našeho stanu odpočinout. Hej, druide! Hej, počkej! Něco se stalo, vznešený Gajebone? Šláp jsem si na vlastní fousy, ty hlupáku. Jsem vydán těm galům na milost, tuhle partii vyhráli. Musím s nimi jednat. Čeho? Vymyslel jsem novou hru. Kdo uvidí vousáče, má 15 bodů. Schválně, kdo vyhraje. Ty si troufáš ještě se mi smát? Co vlastně chceš? Promluvit si, aniž si věrem do vlasek. Už ani slovo o vlasek, rozumíš? Snad jde o fousy. Ne, počkej, prosím. Ale slib, že nám neslíš ani vlásek. To pak ti nejde pod fousy, posloucháme. Dost, Asterix, už toho nech. Dobrá, vyhráli jste. Dejte mi protilék a vrátím vám svobodu. Snad jsi všiml, že nemám dnes valnou chuť do práce. Má plné hrsti chlupů. Představ si, že by mu vlezli do pusy. Dobrá, už se nerozčiluj. Udělám ti protilék. Ale budu si muset dojít do lesa pro potřebné bylinky. Pošlu s tebou doprovod. Proč jsi mu to tak rychle slíbil? Protože účinky vlasového elixíru netrvají moc dlouho. Zítra už budou zase normální. Musíme se co nejrychleji odtud dostat. Jakmile pomine ta vlasová kalamita, hned ty gali zlikviduju.
Bude to má morální satisfakce. Doprovodíme vás do lesa, abyste mohli nazbírat bylinky na ten váš protilék. Mám jistý plán. Nejlepší je, že nás vždycky něco napadne, viď, druide? Nehantej mi po vlasech, jo? Taky za sebou necourej! Pospěšte si, ty vousy pořád rostou. Myslím, že máme zhruba všechno, co budem potřebovat. To jsme jen my. No dobře, dejte se do práce. Od rána se tady dřu. Doufám, že si snad někdy budu moct odpočinout. Kam pak jdeš? Chci se podívat, jak se dělá ten protilék. Ani nápad, překážel bys, jsi moc nervózní. Okamžitě stráž ke stanu, druhýt nesmí prchnout. Tak, vychází to. Takže, milí kamaráde, v tom malém hrnci máme náš skutečný zázračný elixír. Obávám se, že budeme potřebovat tvé svaly, abychom vyvázli. A tady ve velkém hrnci jim uvaříme ten protilék. Voda, sůl, zelenina a morková kost. Jelikož to musíme před Římany ochutnat, chci, aby to bylo co nejlepší. Zázračný elixír je hotov. Dneska máš pořádnou porci. Výborně, zavolej naše hostitele. Hej, Římaní, polévka. Přinese ten hrnec sem. Ovšem, ovšem. Ochutnej to první. Chutná ti to? Ano, jen by to chtělo trošku přisolit. Jsi na řadě, Gaje Bone? Kdo mi dokáže, že to je opravdu prostředek proti nadměrnému růstu vlasů? Jsi opravdu chytrý. Pozoruj moje kníry, uvidíš, jestli rostou. Je to pravda? Pojďte pít! Jako čuňata. Zůru, důstojníci! Chopte se těch dvou galů! S největší radosti! Ukaž, bradičko, ceň, ceň, ceň. Pusť mě, to bolí, pusť mě! Ale pryč, než se vzpamatujou. Zrovna, když mě to začalo bavit. Čujte, kam pak hoši? Římané! Spousty Římanů. Tam taky. Patrně jsme obklíčeni. Máme posily, které přicházejí jako na zavolanou. Jsme v pasti. Doběh se vás, galové. A nechám vás předhodit lvům. Oh, Gaje Bone.
Jsi naléhavě očekáván ve svém stanu. Naléhavě? Jo, naléhavě. Čí plášť se povoluje v mém stanu? Co je císařovo, to náleží císaři. Julius Caesar? Osobně. Chci se na vlastní oči přesvědčit, jak jsme na tom s Gary. A tak bych se tě rád zeptal, co zabránilo tvé posádce vzdát mi náležitou poctu. Totiž dovol mi, abych... abych ti vysvětlil, že právě bojujeme proti Galům. Proti Galům? Kolik jich je? Dva. Při Kleopatře. Ukaž mi ty dva muže, kteří jsou schopni vzdorovat celé posádce mých legionářů. Tak tady máme ty dva hrozné Galy. Povězte mi, co se tady stalo. Cezare, Gaius Bonus se snažil získat náš zázračný elixír, aby byl nepřemožitelný a aby se mohl stát římským císařem. A hele. Já bych ti to rád vysvětlil. To není třeba. Dej se oholit a pak se vydáš se svými muži do Dolního Mongolska. Prý se tam zbouřili barbarské kmeny. Dovol, abych ti všechno vysvětlil. Vám dvěma, výměnu za službu, kterou jste mi prokázali, navracím svobodu, ale je to pouze odložená partie, Galové. Však se potkáme. S tím počítáme, Cezare. Tři tutaty sovy, vrátili se. Ať je Panoramix, ať je náčelník Abrakurcis, ať je Asterix. Radujme se, naši bratři opět zvítězili v boji s Římany. Sláva našemu náčelníkovi, sláva, náčelník sláva, sláva. Zahajují slavnost. Dlouho do noci oslavovala osada hrdinských Galů pod širým nebem další velké vítězství. Dosáhli ho nejen zásluhou zázračného elixíru, ale hlavně svou inteligencí a odvahou. Doufejme, že i budoucnost jim přinese další a další vítězství nad římskými legiemi. Hráli v českém znění. Libor Terš, Jan Schánilec, Dalimil Klapka, Ladislav Županič, Bohumil Švarc, Miroslav Vladyka, Jiří Brůdr, Mojmír Maďerič, Jan Sedliský,